Bitva skončila. Byla jednou z mnoha malých a již dávno zapomenutých bitev mezi ustupujícím Wehrmachtem a vpřed se vedoucí americkou armádou. Neobjevila se v učebnicích dějepisu a ani nezměnila děj války. Takových podobných střetů byly tisíce na všech frontách. Všichni společní vojáci, ať ruští, američtí nebo třeba belgičtí, vybojovali tisíce malých vítězství, na které jsme my dnes jich